Kříšně a vítejte u prvního vlognesu v roce 2021. Takže dobré ráno, dneska je 28.11. 10.42, protože jsem stál tak pozdě, protože včera byla oslava taťkových narozenin. Jsme to přehnali. Šel jsem spát o 3:15 ráno, prosím pěkně. A už nevím, co jsem chtěla říct. Jo, a točím vlogmas z toho důvodu, protože dneska je první vánoční advent a já vždycky jsem se rozhodl, že budu dělat ty vlogmasy na advent. A my vždycky většinou zdobíme vánoční stromeček buď sobotu nebo neděli. Takže někdy se může stát, že ten vlogmas bude třeba ze soboty i z neděle. Ale ještě nevím. Každopádně dneska je první vánoční advent, takže proto točím první vánoční vlogmas. To je jedno. No a já musím teďka ještě udělat nějakou práci na tabletu, protože tam mám nějaké roztočené video, nebo jakoby už mám dotočené to video, ale nemám ho sestříhané. Takže jdu na to, chci, aby to dneska vyšlo, takže na to zapracuju od teďka asi až do druhé odpoledne. Uvidím. Jsem se kopnul tady do klávesnice, prosím pěkně. No a takže já nebudu to okecávat a jdu stříhat. Já jsem vám chtěla říct, jelikož v tom vlogu, co teďka stříhám, tak tam říkám, že za celou něj budu mít perničky a mise splněná. Takhle se teda vypadá, jsou to normální perničky, ozdobené, upečené z těsta. A normálně tam je jenom někde vždycky dírka, tam se propíchl ten háček a zavěsí se to. Takže to už máme taky hotovo. Já budu ale stříhat to video a pak si udělat svoji tyčinku. V tom vlogu, co jsem teďka už konečně dostříhal, zabralo mi to hodinu. Od 10.18 nebo možná na 3/4 hodiny, protože je 11.18. A v tom vlogu, teda, co jsem teďka stříhal, vy už jste ho asi viděli, protože on určitě je na YouTube kanálu, tak tam říkám, že mi Ježíšek, že jsem dal Ježíškovi dopis za okno. Už si ho vzal, jupí, počkat, už tady není, jupí. Já jsem se tím včera narozeně neměl, ale od mojí sestřeničky jsem dostal takhle hezký svetřík. Jsem z něho moc rád. Je teplý, fajně a tak příjemný strašně, takže jsem strašně rád, děkuju. Tak ahoj, já už jsem dorazil k babičce a jdu si nasadit zástěru, protože budeme péct cukroví a to mandlové rohlíčky. Babička už mi teda udělala těsto a já už budu jenom tvarovat rohlíčky a dávat jí péct, takže mega se těším, protože to je moje premiéra, rohlíčky jsem ještě nedělala mandlové. A to je vlastně druhé cukroví, které dělám v tomto roce, protože předtím jsem dělal, ještě perničky jsme dělali. Takže my jdeme na to. A já se vám potom ozvu, protože jdeme na rozsvícení vánočního stromečku. Tak zatím ahoj. Takže jsem moc rád, protože mandlové rohlíčky už jsem strašně dlouho neměla a jsem zvědavý, jak budou chutnat.
A je to moje premiéra šulání rohlíčku, to jsem všem životě nedělala. No a já tady teda vytáhnu z trouby a jdu to trošku pravdu. Tak za ním, ahoj! Za 3, 2, 1. První advent roku 2021. Story time, tak prosím pěkně, jsme pekli ty mandlové rohlíčky a první plech v pohodě, hezké, výborné a tak. Druhý plech, spálené, černé, no prostě spálené. Tak jsme museli dělat nové těsto a udělali jsme ještě třetí plech a ten se povedl, takže vám ukážu, jak vypadají. Tady máme ty vanilkové rohlíčky, teda mandlové rohlíčky a já myslím, že vypadají dobře. Tak a já bych tento první vlog má z roku 2021 ukončil, takže se mějte krásně a zase někdy příště. Ahoj!